Vykytem, neprodal jsem žádný boty, nevyčurá normál. Tohle bys mě už zkusil řečnout. Ale ne. Nebojte taky, ale vy jste měla do toho muže, já jsem kamaráda na dopravce, oni pokládali peníze na koleje a dívali se, jak je špatné. Ale já ne, protože si neříkal, že peníze se nemíčej. Ale klíč nejsou peníze, viď, milá? Hrozný, když o tom přemýšlíš, co? Ten tlak nebolí ho to. Ale jak se teď odsud dostanu? Na to myslím. Teď jen musíme vzít ten zámek a porušit ho na koleji a taky ho nechat přijet. Když bude pasovat. Já mám lepší nápad, srdíčko, protože ten zámek je přidělaný k tyči, co kdybys radši zkusila zastavit ten vlak a přesvědčit je, aby přijeli sem. Prima. Žádáš ještě něco? Kdybys viděl hnědého brouka se 3 šestkama na břiše, tak to je africký pink. Je smrtelně nebezpečný. Tak poprvé teď, ano? Ahoj. Ano, co? Jeden brouk zabiják ztracený v tak velikým městě. Proč bychom se zrovna mě? Ani já nemůžu mít takovou smůlu. Já se radši půjdu bydlit. Dámy a pánové, byla jsme profesionální věřící všech